Dobrý den, u třetího dílu seriálu Jak na její zařízení vás z Ostravy vítá Jakub Zdrálek. Tentokrát se podíváme na iMessage a FaceTime. Klepněte na ikonu Nastavení a vyhledejte nabídku Zprávy. V prvním řádku zapněte iMessage. Vyskočí upozornění, které potvrďte tlačítkem OK. Aktuálně čeká iMessage na aktivaci. Mezitím se tedy přihlásíme do této služby vlastním účtem Apple ID. Tento účet jsme si společně vytvořili v minulém díle seriálu. Po zadání stiskněte nápis Přihlásit se. O nabídku níže si můžete zapnout volbu Potvrzení o přečtení. Pokud tak učiníte, budou ostatním odesílána oznámení o tom, že jste si přečetli jejich zprávy. Dále je zde šikovná volba Poslat jako SMS. Nebude-li tedy volba iMessage z nějakého důvodu k dispozici, Odešle se zpráva příjemci jako klasická SMS. Doporučuji mít ji zapnuto. A poslední možnost nastavení iMessage je volba Odesílání a Příjem. V ní si k vašemu Apple ID můžete přidat či odebrat kontakty, kterými budete na službě iMessage k zastížení. Pokud tedy máte jako já více e-mailových adres, na niž vás ostatní přes iMessage zastihnou, tak si úplně dole můžete vybrat, z které adresy chcete zahajovat nové konverzace. To je k iMessage vše. Pojďme na FaceTime. Posuvníkem tuto službu zapněte. Mezitím, co se bude služba aktivovat, si stejně jako u iMessage nastavte své kontakty, na niž budete na službě FaceTime k dispozici. Úplně dole je však navíc volba Blokované. V ní si můžete vytvořit seznam zablokovaných uživatelů. Od nich totiž nebudete moci přijímat hovory, zprávy ani FaceTime. A to je vše. Bližší informace o službách iMessage a FaceTime naleznete v přiloženém článku na iStyle magazínu.